protože většina lidí se nenechá varovat. Většina lidí zaslepeně dál se žene za hříchem do zatracení. Jako tento muž. Ty se ženeš do zatracení. Většina lidí se žene na cestu, jsou na cestě do zatracení, do pekelného ohně. Bible je psáno, že člověku se zdá jeho cesta přímá na nakonec a jde do záhuby. Tvůj majetek, tvoje síly, tvoje inteligence tě nezachrání z božího hněvu. Máš jenom dvě možnosti, nebe nebo peklo. Většina z vás je na cestě do pekla, protože milujete raději sebe a hřích, než Boha. Nemáte lásku k Bohu. Nemáte lásku k Bohu. Proto tady stojím, abych vám kázal o Boží lásce, abyste poznali Boží lásku, jakou Bůh měl k vám. Že neušetřil svého vlastního syna, ale za nás za všechny jej vydal. Za naše hříchy. Kdyby člověk se mohl zachránit sám, kdyby se člověk mohl sám spasit, kdyby lidská dobrota mohla člověka dostat do nebe, tak Ježíš nemusel umírat. Mohl si Ježíš ušetřit to trápení, to utrpení, tu bolest, tu potupu a pohanu, si Ježíš mohl ušetřit, kdyby ses ty sám svou lidskou snahou a dobrotou mohl dostat do nebe. Problém je, že nikdo z vás se na základě svého dobrého chování do nebe nedostanete. Protože nikdo není tak dobrý, dostatečně dobrý, aby to na nebe stačilo. Ta kritéria jsou tak vysoká, ta laťka je tak vysoko nastavená, že to nestačí. Hele, já mám recept na tvůj problém. Já mám recept na tvůj problém a to je pokání, obrácení se ke Kristu. Ježíš tě může vyléčit právě teď. Ježíš tě může právě teď vyléčit z tvoje opilosti a dát ti nový život, nové srdce, nový rozum, novou mysl. Učiní tě novým stvořením. Právě v této chvíli. Pozvednou tě z té bíry, v které se tady válíš na zemi, jako zvíře opilý. Čím pokání, dokud je čas. Ale odstup. Odstup bude mě, Satane. Přestaneš? Jdi mi z cesty, Satane. Přestaneš? Nepřestanu. Nebudu tě poslouchat. Lidi by si ušetřili spoustu hanby, kdyby následovali a poslouchali Boha. Spoustu hanby by si lidi ušetřili, spoustu bolesti, spoustu utrpení, kdyby raději ve svém životě následovali Boha. Co bych já za to dal, kdybych Krista poznal uvěřeně dřív než 33 letech? Kolik problémů jsem si mohl ušetřit ve svém životě, kdybych dřív se rozhodl následovat Ježíše Krista? Stejně tak je to s každým z vás. Čím dřív se obrátíte ke Kristu, tím budete mít blaženější život dřív a tím více bolestí a utrpení a trápení si ušetříte ve svém životě. Protože věřte mi, cesta s Kristem je ta nejlepší cesta tímto životem. A je zakončená Boží slávou. Je zakončená vítězstvím nad smrtí a vstupem do Božího království. Ale cesta tohoto světa, cesta, kterou vám nabízí vaše okolí, televize, rodiče, tento systém, tato společnost, je cesta, která nakonec skončí smrtí a nakonec pekelným ohněm. Sami si vyberte, komu chcete sloužit ve svém životě. Zda je to Bůh, který tě stvořil a zaopatřuje tě vším, co potřebuje k životu, anebo zda teď jste to vy sami. Jestli budete žít pro svoje sobectví, pro svoje tělo, budete sklízet z těla porušení. Když ale budete žít pro Boha, sklidíte život věčný. Bible říká, že darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši. To je to, co vám chybí. Život věčný. Bible říká, že Bůh nám dal věčný život, nám křesťanům Bůh dal život věčný a dal nám ho ve svém synu, Ježíši Kristu. Bible říká, že kdo nemá syna, nemá život.
jestliže nemáš Krista, tak nemáš život. Sice žiješ, evidentně chodíš a dýcháš, žiješ, ale ten život, který žiješ, není životem. Je to pomalé a jisté umírání. Kristus dává život. A ten život, který dává, je život věčný. Ďábel ti dává peklo. Hřích ti dává smrt a peklo.